Demi Lovato se nechala udělat testy DNA a zjistila, že je z 1% Afričanka. Hned se tím chlubila na Twitteru, ale od fanoušků sklidila spíš kritiku než chválu. A tak se za svoje vytahování s africkými kořeny nakonec radši omluvila. Nicki Minaj už nebude navrhovat oblečení pro nejmenovaný americký řetězec. Šéfové usoudili, že spolupráce s Nicki je pro ně nevýhodná a tak po 3 letech končí. Tyhle hadříky jsou totiž jenom pro odvážné a ani se nedivíme, že nešly zrovna na dračku. Naopak na poli módy se daří Nicku Jonasovi. Ten představil vlastní kolekci bot, na které je zvláštní to, že je unisexová. Boty jsou tak jak pro holky, tak pro kluky. Stará láska nerezaví, to si řekl James Arthur a vrátil se ke své bývalé lásce Jessice Grist. Jessica je tanečnice a s Jamesem se seznámila během X-Faktoru v roce 2012.